Ve dnech 8. a 9. května se na kralupských tenisových kurtech konaly okresní přebory mladšího žactva. Pořadatelé uvítali velký zájem mladých tenistů, kteří přijeli z různých sportovních klubů Mělnického okresu. Za tenisový oddíl TJ Kaučuk startovalo 6 hráčů. Nejúspěšnější z nich byla Simona Hrdinová, která vyhrála 4 hry společně s Betty Tinkovou z Mělníka a získala tak titul okresní přeborník. Ve 2 hrách se ve finále utkali rovněž Hrdinová s Tinkovou a po těžkém zápase, kde obě hráčky ukázaly již zkušený tenis s velmi pěknými údery, vyhrála Betty Tinková. 2 hra chlapců byla také kralupsko-mělnickou záležitostí. V finále vyhrál Michal Trejbal z Mělníka, 2. skončil Daniel Fischner z kralupského oddílu. Velmi vyrovnaná byla chlapecká 4 hra, kdy pár Florus Trejbal z Mělníka porazil dvojici Fischner Zach v setech 7-6 a 6-3. Kralupská dvojice si tedy odnesla stříbrnou medaili.